Každý špatný čin. Košárek byl pryč. By měl být potrestán. Já chci dostat svoji růžičku. Policejní komisař Bartoška. Já nemám ani ponětí, člověče, jak se hledají takové ukradené děti. V detektivním filmu. Já dám 5000 tomu, kdo by najde moji růžičku. Inspirovaném příběhy Karla Čapka. Pane komisaři, nemohl by to být chlapeček. Chlapečka bych měl, a Lacino? Nemohl. Čapkovy povídky ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.